lidi, dneska si zahrajeme Palworld a jdeme si třeba nasekat dříví. Tak si nasekáme dříví. Jdeme do inventáře, vyhodit kámen, dřevo a jdeme zabít ptáka nebo tučňáka, nevím, co to je za zvěř. Budeme ho zabít sekerou, střílí nějaký bobky z pusy. Pozor, no už mě hitlo. Sakra. Nestřílej prosím nic, zabijeme ho. Už mám HP mám dost, ale ubral mi teďka se. Prosím, nestřílej bobky, lukem na něj musím. Pojď. Kolik potřebuješ tím lukem? No sekerou teďka zase. Jo, zabil jsem ho. Tak teďkon půjdu k táboru nějakému. K svýmu tádou pěti. Tady jsou nějaký dýně, nebo co, nějaký zvíře, nebo co to je? Pokémoni tady jsou nějaký. Tady spinkaň, Pokémoni. Já je zabiju, že jo. Nějaký ohnivý Pokémon, ani nevím, jak se jmenuje. Se nevyznám v Pokémonech. A já ho zase zabiju sekerou, mou milovanou sekerkou. Ale je tam asi ještě jeden, který tam bude spinkat, ale já nevím, jestli po něm mám jít, ale nepůjdu po něm. Tam zase něco spí tamhle, vypadá to jak ovce, ale asi je to i ovce. Jo, je to asi i ovce. Buď to je nějaký ovcový Pokémon, nebo jenom ovce. Asi je to ovcový Pokémon. Zase ho zabiju mou milovanou sekerou. Ale něco. Tamhle něco stojí v dáli. Já se na to zkusím lukem zamířit, ale já zatím asi poběžím a zkusím to zabít, ale nevím, jak to bude OP. Je to ohnivý Pokémon, takže bude asi OP. Já už bohužel nemám šípy, takže nemůžu střílet lukem. Ale mám furt na moji nejlepší sekeru, která je nejlepší prostě. Nejlepší, co mám. Teď se kouknu na zase ohnivýho Pokémona, jsem se kouknul. Už je tma, takže už se začínám trošku bát. Tady je taky další Pokémon, nějaký vlk. Bude přátelský a já ho asi zabiju. Zdrhá přede mnou. Pes. Já asi večer teďkon půjdu na výpravu. Sice jsem říkal, že se bojím, ale spletl jsem si to, protože začíná den, takže, ale zatím teda nezačíná, ale brzy začne, si myslím. Tady je zase ovcový Pokémon vedle mě. Budeš hodnej? No budeš. Tak teďkon
teďkon vylezu. Tady jsou zase ovcoví pokémoni, tady jsou slepice nějaký. Teďkon vylezu na nějakou skálu a kouknu se, co tam bude. Nějaký pokémon jednorož. Je to prostě jednorožec takovej. Ale nebo to je jelen jenom, ale asi jelen. Já se kouknu ještě do inventáře. Do toho. Jdu si natěžit teďkon dřevo a tam je nějaká fialová kytička, nebo co to je? Tak to je fialový Pokémon, protože je fialový kytky. Asi nebudou existují třeba fialka. Wow. Tak teď si kouknu, jdu si něco vytěžit. Tak, jdu tady něco vyrobit ze dřeva. Jako crafting table třeba. Tak crafting. Vyrobím si, tak, jdu do inventáře. A vyrobím si, chci si vyrobit šípy, ale nemám na to kámen, takže musím teďkon vytěžit tenhle kámen, co je, tak ten nejde kámen, který je přede mnou vytěžit, tak půjdu jiný najít, což tenhle asi, jo, tenhle jde vytěžit. Tak se natěžím, abych si mohl udělat šípy. Tak a můžu si asi teď udělat šípy na můj milovaný luk. Kolik si jich můžu udělat? 3. Tak už si je vyrábím z mých materiálů. Tak. Teď jdu do inventáře. Sníst maso. Já mám 68 coinů, jdu si to tady v tom inventáři trošku jako pouklidit. Tak rozbiju svůj crafting, abych z toho získal zpátky věci, to bylo jenom dočasně, abych si mohl udělat šípy. Tam jde nějaký Pokémon vzadu, jo, to je tenhle, co jsem vám už říkal. Tam je zase, tady je jich víc, těch Pokémonů. Ale bojí se mě ty Pokémoni. Ale zkusím asi jednoho, ne, pokusím se ho ulovit. To je něco diamant, nebo nějaký Palspere, nebo co to je? Tady je tohle, asi ulovím tohohle Pokémona a asi bude utíkat. A bude na mě útočit. A tak každý Pokémon na mě útočí. Jsou tady na mě 2 tvé. Oni dělají něco, oni z rohu něco střílí. Takhle. A oni mě ubrali hodně životu, tak uteču. Já uteču zpátky do krytu mýho. Tak
asi už půjdu jako do mého ukrytu, protože bude výprava už asi končit. Takže asi tohle bude konec videa. Jenom asi tady bude konec videa. Díky, že jste na tohle video koukali. A doufám, že se budete těšit na další video z Palworldu. Tak zatím čau.